Takže lidi dneska si tady dneska prostě tady v tady tom shopu byla, jo. Tady prostě jako je obchod, jmenuje se Bylachyně a dneska si tady v té Byle s Nikym, tady ty Byle, si koupíme, že děláme challenge, no, že ten první koupí tomu druhému něco, no, a pak se to jako změní a prostě každý koupí někomu něco. Vodu a to. Ne, každý koupí někomu nějaký drink, Jídlo. a nějaký, no jídlo, Co, nevím, jestli jídlo. A prostě, no prostě každý koupí někomu drink a jídlo a Niky bude první. Dám to tady toho baťohu a uvidíte prostě. Tak jo. Takže já si beru mobil. Proč? Tak? Tak jo. A musíš jakože úplně nápad, jak župe našupaš, ale jakože třeba takhle a pak jakože se na to ukázat si koupíš. A neboj se to, neboj. Tak jo, Niky? Tak jo, tak kupuj něco, nějaký drink a pak je to baťohu a jídlo. Jo. Tak čau. Takže nevím, co koupit. Nevím, co jsem mohl koupit. Já nevím, co má rád. Třeba... Nevím. Hej, budeme. Kinderjoy. A to nebudu kupovat. Takže, náš budget je 150 korun. Já jsem koupil fraktý salám. Ne, to bych nevzal. Hej. Tak mám tady nějaký sušenky. Abych mu dal. Věci. Ale říkali, že nemůžeme dělat zmrz. Takže jsem úplně chtěl koupit, ale říkal, že nemůžem. Tak já bych si koupil. Já bych si koupil strašně tyto věc. Tyto. Ale já bych si třeba netracel tak moc peněz. Já nevím. Takže já bych chtěl první asi k pití. Já bych mu koupil... Já bych mu koupil tento nějaký. Okay. Já fakt nevím. Dobře. Co mám za dvě? Čekaj.
Tak jo? Takže. Tak já jdu za mnou koupit a uvidíme se. Co máme to? Začal jsem to už koupil. A nechci nic říkat. Bylo to docela dobrý peněz. Jako Maxi, No. to jsou tvé peníze. Díky. Tak nemusí kotkal. Jaký jsi tak se tam propašoval ten mobil? Co? Jaký tak jsi tam ten mobil propašoval? Nevím. Jaká jsem mám dát jako já? Co? Čeká jsem mám dát jako já. No tak já nevím, kam si máš ty peníze, protože koukej, tady to je zaseknutý. Takže já to udělám. To takže. Proč ten mobil? Tak jim to už Takže rozhodně na toto video Díky, byste měli dát aspoň tak, je mi to jedno, 10 lajků. díky, a ty jsi takhle držel v ruce ten mobil. A myslím, to tak budeme tačet dolů a tak bychom chodili. Aspoň to. Je trála lítost. A takhle tam můžeš nějak narvat, ne? Ale jsem to trochu to. Takhle tam něco můžeš narvat, ne? Ale to potom nevyndáš. Ty si tam strču ruku. Takový. Ale tak nevím, tak to potřebuješ mít v kapse. No tak si tady do kapsy. Tak jo. Díky. Ne? Tak jo. Pak jsem říkám nic, já jsem tě dokončila dobrý věci. Jo. He, tak jo. Jdeme do díky mi dám mobil, takže teď bude potom. Doufám, že vidíte lidi. Jo, co? Hele. Hele, já bych asi někým koupil. Asi koupil. Hele, já nevím, tady toho je moc. Nepůjdu. Já nevím, ty je moc složitý, kámo. Já prostě co mám koupit, já vůbec nevím, kámo. Já jsem se to vůbec nerozmyslel. Já mám nápad. Já mám nápad, co koupím. Nějaký chipsy, kvůli tady máme nějaké chipsy. To můžeme koupit. Takže jdeme na to.
Já nevím, co mám koupit. Jako máš nějaký bonbon. Já vím, z čeho bude nadšený. Vidí? Kupuju mu tady ty marshmallowny. Hezky tady to. Koupím marshmallowny. Tak to první bychom měli. Kámo, doufám, že mi tady někdo to. Já ani nenajdu, že tady natáčím. A tady máme drinky, jak vidíte, to máme nějaký drinky. A já bych mu asi koupil... Ale ten relax není špatný. To relax, tady to vůbec není špatný. Ale... Já nevím, já jsem úplně teďka rozhozený. Já mu asi koupím to. Fakt nevím, co mám koupit. Hele, mám to koupit v plechovce nebo v lahvi? Ale v lahvi se to vyplatí víc. Já budu koupit Sprite. Mám Sprite budu koupit. A to je asi všechno. Ups. Lidi jdu na pokladnu, takže vás teďkon tady zavřu. Jakože teďkon budete v kapse. Tady to. Lidi teď mě doufám, že nevidí ostatní lidi. Už to musím zase zandat, tak já vám řeknu, až to dokoupím.
Jdi tam, mám to používat, mám to někdy neužít. Niky, máš to. Kdo začne první? Tak ty začneš první, abych ti to tam potom mohl dát. Takže, Co já si ty koupím Meganu. Taky ne, to je chodník, je pod někam sem. Co Jsem ti koupil Mentosky. To je M&M's. Jo, ano. A? Tak si na to. No. Koupil jsem ti. Okay. Takhle, a to jsi mi koupil. To mi koupil Niky. Jo, okay. A ty jsi mi koupil co? Okay. A já jsem ti koupil Sprite a bonbony. Si dáš srandu. Kámo. Co? Kámo, jak si... Co si dáš srandu? Ty jsi koupil Sprite? No, čekaj. Počkej, kolik bylo korun? Pak si podržíš teda chvilku. Jestli si koupíš kartičky ještě raz. Na prostě gatě víš to. Já jsem si, že mi koupíš Fantu. Počkej tady. Někdy se lepně koupit kartičky nějaký fotbalový. Já si otevřu tady ten water. Ale já nevím, kde je ten koncert. Tady poslouchejte. Jsi pro koho? Číte? Jdem to ochutnat. OK. Taková jahodová limonáda by se dalo říct. Sál a ty židle budou prostě na sále, takže tam nejsou nějaký. Nevím. Ochutnáme si M&M's. No, nevím. Pojď tady. Máme tady green M&M's. Můžu to ochutnat? Co? Jdem. Takže já jsem dostal M&M's a to je mega dobrý, kam.
Mňam. Čumkám, mega dobrý. Tady tepa uvnitř. Čokoláda. Mňam. A to je. Borový. Co to stálo? 39. Co? 39. 1? Tak já jsem nebyl ještě mega moc. Kartičky byly zavřený. A navíc to je strašně dobrý. Já jsem tady už jednou odpukala. Takže rozbalíš mi to? Takový takový, či podíš mi to? Ne, to M&M's jenom. Jo. Kolik tady jsem někdy koupil, fakt jako, Jako za 49 korun docela se neplatí. 49 nebo 39? 39. Ne, 40, ale 39. Okay. Co to je? Kámo, ale díky za ten spray. Já si myslím, že mi koupíš nějaký toast nebo takový něco. Toast? Proč toast? Co proč nechceš? Kámo, tady to je mega chutná, to je jak nějaká limonáda od jahody. Já jsem si krknul. Počkej, Niky. To nejde. To tak asi je dobrý spray. Kujte. Kámo, pardon, já jsem nechtěl. Kujte, ty to jako jsou na, tady to všechno jdu narvat do pusy. Masy. To chutná jak marshmallow z tému. A dneska nevyhodí, protože jsem dojedl. Bye bye. Fakt? Máš ty toto? Chlap se nám. Jo. Tam měl dubajskou čokoládu za 200 korun. A jak velkou? Prostě balíček, kde byly dvě dubajní čokolády. Já jsem to se ojedl. Mega dobrý. Já jsem taky tam to. Jo. Jdi se do baťohu. Pardon, já jsem nechtěl. Pojďte. Water, háboš. A nevadí, že já budu... Někdy tak můžeš si zpět měl háboš, mavoš. Nebo jako? Ne. To by stačí bublinky. Tak ví to. Roblox. Díky, jsi nezapomněl? Ty animace byly mega dobrý. Já jsem ti říkala, že to ti nebude chutnat. Co? Ty M&Msky. Mě bude chutnat? No, nebudou. Kapuš, AMSky jsou mega dobrý. Tam to si platí mega moc. Co? Právě toto, něco jako Kinder Joy, akorát že za 39.
Za mě je to deska mega. Vicky, jak to chutná? Toto? Je to jako, že takový to jako, že je to tvrdý marshmallow pocukrovaný. Je to taky tvrdý marshmallow. Pojď rychle. Já mám tady tu vodu. Jako je fakt celé mega dobrá, no se nezdá. Ale to je fakt jako... To je jako limonada, daleko, že je to jahodová, jakože jahodána. Nebo jahodolimodána, nebo nevím. Ale tohle je best. Já myslím, že tě nebude chutná. To vidí? Proč? Ty jsi to nevydala z mrzáku. Aha. Já jsem to bylo v mrzáku. No. Tady bus? No nic. Vicky? Takže lidi, můžu to hodit? Jdeme ochutnat tu Nickyho speciální věc. Jsme na něj koupil. Fakt jako Nicky, děkuju. To je strašně tvrdý. Jo? A to je to nejlepší. Že můžeš cucat. Nicky, protože mi na chvilku mobil. Ty jsi počkej, čum. To je nějaký mokrej. Až jsem to polo od Sprite'u. Aha. Maxi, já to nezvládne, já si musím krknout. Nicky, ne. Je to od toho baťohu. Včit lidi. Dám vás do trávy na chvilku. Jak jsi to rozpálil? Zubama. Já to otevřu horem. Kolem to nejde. Tam tak dobře jsem v tom šněku utkala prvou hlavu. Kde je můj mobil? Tady. Takže lidi, ochutnáme si Nickyho specialitu. Vypadá to zajímavě. Jdeme to lidi ochutnat. Kámo. To je mega dobrý. A mega tvrdý dáme. Mňam. Niky, tak tyko si řekneme, kolik bude dávat našemu tomu, to prostě je to jídlo a pití. Ty znaš ty to první, co úplně všemu. Kolik tomu tvýmu mílu dáváš z 10? Tomu tvýmu mílu, nebo jak mám říct. Jako Sprite se mi líbí, ale já bych chtěl Fantu, protože je 9 z 10. Okay. Hele, já bych tomu tvýmu,
tomu se na to umím dál. Zvonka podniky tak. Asi taky jde, protože bylo to mega dobrý. Hned ty MM si chutná, já se limonada taky. Ale ten jeden bod je mínus. Já jsem taky chtěl tam. Jak ty MMsky byly dobrý. Takže tady bylo všechno. A čau. Čau. Tak, cest. Tak, to